Už po třetí se chystá na jeden z nejextrémnějších a nejnáročnějších motoristických závodů světa, Rally Dakar, a jet chce opraveným vrakem. Hostem pořadu Sport 5 kolem nás je dvojnásobná účastnice Rally Dakar Oli Roučková. Ahoj. Ahoj. A její nový navigátor Robert Knobloch. Ahoj tobě. Ahoj. Co se vám oběma v tuhle chvíli vybaví, když se řekne vrak? Hodně práce. Roberte. Mně se vybaví naše auto. Oli, ty umíš překvapovat, nicméně teď mám pocit, že jsi to posunula zase o level výš. Ty jsi poprvé dojela Dakar v roce 2018 na čtyřkolce, byla si třetí mezi ženami tehdy. Potom přišla Bugina a poprvé v autě v roce 2002 chceš jet Dakar. Dokonce ve vraku, který jsi našla někde na vrakovišti, porostlý, zarostlý kopřivami. Proč? Proč? Protože my jsme stáli před otázkou, v jaký kategorii vlastně pojedeme. A já jsem řekla prostě, hele, pojďte do nějaké kategorie, kde ty auta jsou fakt krásné a mají duši. Takže vlastně tady to z toho vlastně vzniklo, protože jsme koukali na minulej Dakar a tam vlastně Ondra Klinčev se Škodovkou. Mně se strašně líbilo, tahle kategorie. Nicméně ještě na jaře se mluvilo o tom, že pojedete klasickým autem, spolupracovali jste s týmem jedním, se kterým už nespolupracujete. Tak co se stalo? Proč ta změna? Tady to bych asi nechala na Robertovi. Je to tak, původně jsme byli, nebo předběžně jsme byli dohodnutí s týmem Tomáše Ovředníčka, Ultimate Dakar Racing. Z jeho strany přišla nějaká nabídka, takže tu nabídku jsme zvažovali. Nakonec jsme se nedohodli na některých detailech, tak jsme se rozhodli jít vlastní cestou, postavit si vlastní auto, za což jsme nakonec velice rádi, protože v uvozovkách nasednout do pronajatého auta a jenom si odjet Dakar, tak to by byla poloviční zábava. Takhle se to užíváme naplno od počátku, od schánění auta, od přípravy, od stavby. Je to mnohem větší výzva a člověk tím Dakarem opravdu žije celý ten rok. Takže nakonec jsme za to rádi, ač je to mnohem víc práce. I když nebyl ten vrak, tak trošku tvůj nápad, Oli? Byl to můj nápad, já se za to proklínám. Ty jsi pak Roberta postavila před hotovou věc? No, já jsem jela z Brna, jeli jsme právě z dílny, kde jsem se dozvěděla, že naše auto by se teoreticky mělo pronajímat mezi další jezdce. A v ten moment už jsem věděla, že jako tady tou cestou nepůjdeme a ještě s cestou domů vlastně z Brna do Prahy jsem to auto tak nějak jakoby vymyslela a už jsem si ho zamluvila a koupili jsme ho vlastně cestou. Takže potom jsem volala Robertovi, že Robert nebyl v České republice a říkám, hele, nevadila by ti malá změna? Představte mi vlastně kategorii Dakar Classic. Co to je za kategorii? Dakar Classic to je úplně nová kategorie. Tahle kategorie se jela poprvé v letošním roce, v lednu 2020. Je to kategorie určená pro auta, která už Dakar jezdila kdysi před rokem 99. Takže je to taková podsta organizátorů těm starým klasickým autům, které vlastně stavěli tu dakarskou historii, tvořili tu dakarskou historii. Ty už jsi zmiňovala, že letos se Škodovkou jel Ondra Klinčev a divácky velice oblíbená kategorie. Nicméně popište mi podrobnosti o tom vašem autě. Jaký je to rok, je to cabrio? No, a já doufám, že to řeknu dobře, máme 99, že jo? Máme 99 a opravil bych to cabrio, je to spíš, říkáme tomu, pick-up. Ač je to malinkatý auto, tak je to takový jako mini pick-up. Co dál o tom autě? Co dál o tom autě? No, Oli v podstatě vybrala možná úplně nejmenší terénní auto, který existuje. Aby toho nebylo málo, tak vybrala auto, který bylo úplně prorezlý, rozpadlý. Ale je to auto, které už Dakar v minulosti jelo, ne konkrétně tenhle ten náš vůz, tenhle ten konkrétní. Ale v roce 1990, tak dva samurajové se postavili na start a oba se dostali do cíle. To bylo tenkrát obrovské překvapení pro celou motoristickou veřejnost. Takže my jsme sáhli po tomhle tom autě i z toho důvodu, že jsme museli vybírat mezi auty, která už mají nějakou jakoby dakarskou historii, které ten Dakar v minulosti v 80. nebo 90. letech jezdili. Ale proč vás zaujalo teda právě tohle auto, právě tenhle model? Mně se líbil z ledově, to prostě bylo jak autíčko z Jurského parku, nebo Lego autíčko, taková stavebnice malinká. A ještě prostě my tam máme 1.3 motor, jo, což je malinký agregát, to je taková kočička, kterou vezmete do ruky, nemáš to odnesete. A pak ještě teda, co mě fascinovalo, že tady to auto je vlastně specifický tím, že má žebřinový rám. To je prostě mimo kastly, že si to vezmete, máš to rozdělíte na několik částí a to auto prostě je nádherný. Ať nahatý, nebo už jakoby v oblečení těma tou kastlí naší. Takže
to je prostě to nádherný na tom. No. Hmm. Nicméně teda byl to vrak, prorostlý kopřivami, takže co všechno se s tím autem od toho začátku, kdy to teda Olí přitáhla z vrakoviště, muselo a musí udělat? Já měl trošku štěstí, že jsem byl zrovna v tu dobu dlouhodobě v cizině. Takže úplně ty počátky, kdy to auto vypadalo úplně nejhůř, tak to jsem neviděl, nebo to znám jenom z fotek a z videí a z vyprávění. A já jsem se vrátil do Čech až v době, kdy to auto už bylo rozdělené, rozložené a některé části už byly zrepasované, takže to nebyla taková tragédie, ale ten začátek musel vypadat úplně hrozně, si myslím. Bylo to hrozný, já jsem vůbec nevěděla, do čeho jdu, protože kluci mi říkali, ježišmarja, ta kastle, to bude muset vyvařovat x prostě dní, a jsem si říkala, jasně, hele, to vyvaříme. Střídali jsme se na tom tři, i já jsem se musela naučit normálně svářet, takže svářeckou kuklu, mám nechty zničený od všeho, protože opravdu s těma klukama na té dílně jsem každý den, když to jde, takže opravdu... To vypadá i jako konec princezny, Olí. Už jsem královna. Ne, určitě to nebude konec, ale jasnou musím naučit. Musím se naučit, že to starý auto, aby to nedělal jenom Robert, když já jsem řidič, měla bych být taková ta princezna, tak nechci. Ale opravdu na tom autě se vyměnilo úplně všechno. My jsme museli koupit nový listový pera. Kompletně všechny ložiska, cokoliv tam je, tak jsme vyměnilo. Takže opravdu děláme ze starého šrotu nový auto. Dobře, co třeba bezpečnost, sedačky, mám tady i poznámku, ochranný rám, hasící systém, homologované sedačky, palivová nádrž. Ty jsi to v podstatě všechno perfektně vyjmenovala. A je to tak, to auto musí být v první řadě bezpečný. Že? Nejde jenom o to auto postavit, aby jezdilo, aby zvládlo tu trasu, aby dojelo do cíle, ale musí být bezpečný. To znamená, první, co se tam musí namontovat, tak je ten ochranný rám, který musí mít homologaci, tak aby ta posádka byla chráněna v případě nějaký vážnější nehody. To už tam máme. Samozřejmě musí tam být homologovaná závodní sadadla, včetně 6-bodových bezpečnostních pásů. Musí tam být hasící systém. Bez toho to prostě nejde. Ta bezpečnost je na prvním místě. Takže v podstatě ty bezpečnostní prvky jsou stejný, jako mají dneska jakýkoliv závodní auta. Všechno tohle, o čem se bavíme, něco stojí. Vy jste vybírali nebo vybíráte na hit-hitu na to, aby to auto jste dali dohromady, abyste mu vdechli život znova. V jaké fázi to teďko je? Jak ty finance na to auto, tak ty opravy? Tak my jsme udělali hit-hit kampaň, ta vlastně už je dokončena, zdárně dokončena. Bych chtěla hrozně moc čem poděkovat, protože všichni ty fanoušci a všichni ty lidi, které nám pomohli, tak vlastně s náma jedou ten příběh. Mm-hmm. A to z Kopřiv na Dakar prostě není jenom o nás dvou s Robertem a o dalších 6 klukách, co vlastně na tom autě pracují, ale je to i u těch lidech, co nám pomohli. A my jsme potřebovali pomoc vlastně v tom startu, protože to auto, ať se to nezdá, tak je to strašně drahý to vůbec postavit. Ono, když děláte ze šrotu úplně nový auto, musíte všechno koupit nový, tak je to opravdu náročný. Naštěstí se nám to povedlo a v současné době teď už vlastně jsme v té fázi, že už tam nakupujeme ty sedačky a takový ty šperky do toho auta. Tak ono to není jenom o tom, jak to auto upravit, ale jaké požadavky má kategorie Dakar Classic na to auto? Co musí to auto splňovat, aby mohlo jet kategorii Dakar Classic? To auto musí odpovídat tomu, aby vypadalo jako to auto, které to jelo kdysi v těch 80. nebo 90. letech. Pokud nemáte vyloženě ten originál, který ten Dakar konkrétně v minulosti odjel, což my nemáme, my stavíme repliku. To znamená, my jsme museli sáhnout po prodloužené verzi Samuraje, kterých je strašně málo. Ty, co se dochovaly, tak bohužel se dochovaly ve špatném stavu. A to auto prostě musí vypadat tak jako ten originál kdysi, mimo těch bezpečnostních prvků, které samozřejmě musí odpovídat současné době, ale všechno ostatní musí odpovídat tomu dobovému stavu. To znamená, my jsme museli zachovat listová péra, nemohli jsme tam dát pružiny, motor musí být dobový, nemůžeme tam dát nový silnější motor, který samozřejmě by byl vyhovující nebo lépe by nám vyhovoval. Takže opravdu to musí být staré auto se vším všudy. Když už jsme teda se bavili o těch bezpečnostních prvcích, pak je tady ale ještě bezpečnost jako taková. Jak bezpečné je jet Dakar ve starém autě? Protože ty si Dakar jela dvakrát, i si tam měla nějakou nehodu nebo nějakou kolizi, tak jak je to bezpečné se vypravit na zhruba 8000 km do pouště se starým autem? Já doufám, že nebude koukat moje maminka, jo? Ale my se to dozvíme, jak to bude bezpečné. Ale děláme všechno a děláme maximum, protože vlastně máme ten rám, máme všechno, co tam má být, podle dobové specifikace i nynější specifikace. Takže jakoby my tomu předcházíme, já doufám, že to bude bezpečné. Nicméně ty si umíš
dost dobře poradit. Narážím i vlastně na příběh tvého seznámení s Robertem. Ty jsi ho vyhrabala někde na rally, ne na rally Dakar, na jiné rally v bahně. Jak to bylo? My jsme se potkali v Albánii a Robert mi tam překážel. Já jsem potřebovala projet a teďkon si mám, že on stál uprostřed. A jak mám tu čtyřkolku, má to dvě stopy. Já nemohla ani doleva, ani doprava. A teď tam stál Robert, ne? Zahrabaný, ale totálně zahrabaný. Do dneška mi vyčítá, že jsem mu rozbila plexi, protože já jsem ho dala na lano, že jo, samozřejmě, protože to nešlo. No a ono nám odpružilo a rozbilo mu to plexi, ale vytáhla jsem ho. Roberte, co ty máš za sebou? Dakar ne, ale jiné rally a na motorce. Já jsem se k motorismu dostal až poměrně dost pozdě. Vlastně první závodní zkušenost na rally byla právě to, co Oli teď popisovala, okolnosti našeho seznámení, tak to byl můj první závod, takže mám odjeto v Evropě několik vytrvalostních závodů, navigačních vytrvalostních závodů na motorce v Albánii a v Řecku. Stejně jako pro Oli, to pro tebe bude v autě premiéra? Určitě. A navigátorské zkušenosti teda máš? No zatím jsem nenavigoval nikoho jiného než sám sebe. Takže na motorce člověk je sám sobě řidičem i navigátorem. Tady budu v úvozovkách jenom navigovat, tak doufám, že to nějak bude, když u toho nebudu muset točit volantem nebo držet řídítka. Dobře, Oli točit volantem bude muset, jsi zvyklá držet řídítka, i když v Bugině to bylo jiné, v autě premiéra. Já vím, že ty máš jako řidička určitý mezery, o tom jsme se bavili, hlavně v parkování teda. Stále mi to nejde. Ne, nicméně, jak to máš teda s řízením auta a offroadu? Musíš se to učit pořádně? Musím se to učit, už teď vlastně jezdím s klukama tady v Milovicích, tam pořád kroutíme volantem a ukazují mi, jak se najíždějí úhle, jaký to je jiný, co s tím autem mám dělat, když se mi něco stane v bahně, abych to vyjela. Ale naštěstí ten náš samuraj to je takový plazivec, že já tam prostě něco nahážu, nějakou pomalou rychlost a my věrem všechno. Takže tady v tom mi hrozně pomůže to autíčko, že je taky malinký, kompaktní, tak prostě ono nejede rychle, ale jede pořád. A jak ho dostavíme, tak bychom chtěli začít jezdit a trénovat, plus ještě plánujeme soustředění. Ono z pohledu laika by se vlastně mohlo zdát, že rally, že tam je nejdůležitější řídit, ale není to tak, když už jsi se toho účastnila v Bugině a na čtyřkolce, že je důležitá ta zkušenost, že už to jela daleko víc než to, že nejedeš rally Dakar nebo vůbec nějakou rally po XT za volantem auta. Není daleko cennější ta zkušenost té rally? Ty zkušenosti tam jsou hodně cenné, to stoprocentně. Ale ono, nikdy nevíte, co vás potká. Ono, každá ta rally i na tom Dakaru, každý ten den je nový příběh. Otevře se vám nová kapitola a vždycky řešíte úplně co jiného. Tam je prostě hrozně důležitý mít tu psychickou pohodu a být tady na to připravený a vyrovnaný, protože jakmile se začnete stresovat, tak to prostě nikam nevede. Jak se připravuješ na rally v autě? Nějaká další příprava fyzická? Co to obnáší? Teďkom právě, že trénuju s Jarkem Černým. Teď jsem akorát přijela od něj k vám do studia, kde vlastně se připravujeme přímo na rally. Jarek připravoval i částečně Ondru Klinčeva, takže už ví, o čem to je. A vlastně my připravujeme jiný svaly, než já jsem doteďka byla zvyklá, takže je to pro mě hodně nový tady to. Roberte, ty jako navigátor, jak probíhá fyzická příprava? Tak já spíš tíhnu k vytrvalostním sportům, jako běh, cyklistika, tyhle ty sporty, takže posilovna to úplně není můj obor. Takže je dobře, že tím volantem bude točit Oli a ne já, ale samozřejmě ve volné chvíli ne v posilovně, ale používám krumpáč, lopatu, kolečko, abych taky posílil nějak ten vršek těla. Běh to je něco, co máte společný. I když OCR, překážkové běhy, Roberte, ty jsi spíš na... Spíš na traily. Zkoušíte spolu běhat taky, nebo to máte zvlášť a spolu se věnujete vyloženě přípravám na Dakar 2022? No, dokonce jsme spolu jednou běželi závod, ne teda OCR, ale běžecký závod, kde jsem to měl super rozběhlý, držel jsem první místo s rezervou, ale jako správný navigátor, tak těsně před cílem jsem zabloudil. To jsou dobrý vyhlídky. Tak já jsem ho omylem předběhla a čekala jsem na něj v cíli s kafem, což bylo hrozně zvláštní, protože to je úplně nesmysl předběhnout takovýhleho závodního chrta. Oli, stíháš ještě OCR, stíháš čtyřkolky i třeba závody, když se připravuješ, vlastně když trénuješ, jak řídit auto, trénuješ, připravuješ auto a tak dále? Je to hodně těžký, protože toho času moc není a já teda závodím, teď vlastně buď lokální český závody, kde vedu teď tabulky na OCR lize a teď se vlastně připravu na CU serii, to je mistrovství Evropy, na Spartan Race, to bude v Liberci další týden.
No a zasednu za řídítka. Už jsem říkala klukům, že sundávám montérky a já se musím prostě zajezdit a půjdu si zajezdit mistrovství světa v Maďarsku. Vůbec nevím, jak mi to půjde, protože já nestíhám trénovat. Já jsem opravdu jenom v těch montérkách a v dílně. Ale zpátky k tvým zkušenostem s Dakarem. Ty jsi jela dvakrát. Oba dva ty závody byly v Jižní Americe. Saudskou Arábii si viděla na dálku prostřednictvím médií a televizí. Přesto jak to vidíš? V čem vidíš rozdíly těch Dakarů v Jižní Americe a Dakarů v Saudské Arábii? Určitě ta pestrost těch zemí, protože ta Jižní Amerika byla nádherná v tom, že prostě jak se pořád přejíždělo a jezdilo se do jiných států, vlastně v tom mým prvním Dakaru, tak to bylo něco neuvěřitelného. Jednou tam bylo vedro, pak bylo bahno, pak zase byla zima. To si myslím, že tady tím, protože to je výjimečný. A ta Saudská Arábie je o to ochuzená. Jsem na to zvědavá, jak to budu moc porovnat potom. Jaký si ale myslíš, že na tebe v Saudské Arábii čekají výhody a jaký nevýhody i tím, že to pojedeš autem a ne na čtyřkolce nebo v bubině? Výhody vidím v tom, že vlastně máme kratší přesun, takže nebudeme sedět tolik hodin v letadle, protože já se bojím lítat, takže vždycky hysterčím. Tam je to se mnou úplně strašný. A i pro ten celý tým a všechno je to lepší, prostě ta logistika. A nevýhody, nejsem si jistá, že prostě je to perfektní země pro ženu. Na co se těšíte oba do Saudské Arábie? A čeho se bojíte naopak? No, já se těším úplně na všechno. V Saudské Arábii jsem nikdy nebyl, Dakar jsem nikdy nejel, takže pro mě bude všechno nový, všechno zajímavý, takže já se těším úplně na všechno. Obavy, a v podstatě nemám nějaký velký obavy, samozřejmě může se stát cokoliv. Jak říká Oli, ať člověk má s Dakarem zkušenosti nebo nemá zkušenosti, může to mít odjeto 10x, 20x, tak vždycky se tam najde něco, co vás překvapí, na co se nemůžete připravit. Takže určitý jako rizika tam jsou, ale že bych měl obavu z něčeho konkrétního, tak to určitě ne. Oli, kdyby jsi mohla vybrat, chtěla bys jet znova Jižní Ameriku, nebo tě zajímá Saudská, nebo by si přála jet Afriku, jak se jezdívala dřív? Asi tu Jižní Ameriku. Tam bych chtěla se vrátit, Chile, Bolívie, Peru, to je to prostě nádherný a mě chybí i ty lidi, i to jídlo. My jsme zmiňovali hit peníze na opravu vraku, aby to bylo vůbec pojízdné auto, ale co další finance? Ten Dakar sám o sobě, ta účast, něco stojí? Kolik to stojí? Jedna věc je pořídit auto, to auto postavit, upravit. Další věc je zaplatit veškeré náklady spojené se startovným. Organizátor nám překvapil takové nemalé překvapení, protože oproti tomu minulému ročníku, tak v naší kategorii navýšil startovné o 50%. To, co se týče startovného na samotné auto, ale my musíme zaplatit startovné i za doprovodnou techniku, musíme zaplatit startovné za mechaniky, s sebou musíme mít minimálně dva, takže to se pohybujeme v částkách v 10 000 euro. No, takže tuhle tu stránku na ní ještě pracujeme, nemáme ji ještě úplně pokrytou, takže samozřejmě vítáme jakoukoliv pomoc, jakoukoliv podporu, aby jsme to dotáhli do konce a doplatili to startovné. Zatím jsme zaplatili zálohu, byli jsme přijati na Dakar, ale čas běží a my musíme sehnat zbytek peněz, aby jsme zaplatili zbytek startovného. Takže sponzoři nějací jsou. Já vím, že vlastně tvoje letošní a loňská neúčast na Dakaru, tam to trošku ztroskotalo na sponzorech. Teďko jsou, teď je všechno v pořádku. Jsou, ale přesně souhlasím s Robertem, že vlastně ještě máme to otevřené a každá ta pomoc se hodí. Takže co vám ještě brání v Dakaru 2022? Finance tam brání a ještě další kroky, protože to není jenom o tom, že nás teď vlastně přijali na ten Dakar, ale potom ještě musí přijmout auto, takže my ho musíme postavit a až ho postavíme, tak budeme fotit a posílat přímo do ASA, aby nám schválili, že ano, s tímhle modelem můžeme jet. Nicméně zrovna dneska jsem viděla na sociálních sítích první krůček, takže to je to schválení, o kterém mluvil Robert, té registrace. Ano, je to tak. On ten proces je složitý. Začínali jsme tím, že jsme začali komunikovat s ASEM, což je firma, která organizuje Dakar, aby nám vůbec schválili model toho auta, jestli můžeme jet se samurajem. Povolení jsme dostali, dali nám nějaké základní mantinely, jak to auto má vypadat, jaký model, takže jsme věděli, že musíme schánět tu prodlouženou verzi. Pak jsme dostali podklady, jak má vypadat ta bezpečnostní stránka, na tom pracujeme, ale je tam spoustu detailů, které musíme vyřešit sami. Jo? Nemáme žádnou dokumentaci ani podrobné fotografie k těm modelům nebo k těm autům, které to jeli v tom roce 1990, takže je tam spoustu vlastního vývoje, spoustu vlastních jakoby řešení, které musíme vymyslet, které musíme dát dohromady a až to bude v celku, tak musíme veškeré detaily poslat na ASO a oni nám finálně schválí to auto. No, proto
pracujeme na tom autě co nejintenzivněji, nejenom kvůli tomu, aby jsme se svezli, aby jsme mohli začít trénovat i v tom autě, ale aby jsme co nejdřív poslali veškerou podrobnou fotodokumentaci na ASO, pokud by tam byly nějaké věci, které by se jim nelíbily, aby jsme měli ještě čas to přestavět nebo upravit. Mm-hmm. Platí v kategorii Dakar Classic, že ta trasa je maličko jiná oproti těm ostatním kategoriím? Platí to vlastně i pro minulý rok, nebo pro nadcházející rok, pardon. A vlastně tam je ještě jedna malá změna v tom, že vlastně bude víc písku. Takže my se teď už dostaneme i s těma klasikama víc do písku, než vlastně tady tom roce. Mm-hmm. V čem jsou tam ještě rozdíly? Já vím, že ta Dakar Classic je opravdu specifická, že to není jenom o tom, jedu na čtyřkolce v bugině, v autě, v kamionu. Hlavně v navigaci, protože vlastně dá se to přirovnat k vteřinovým závodům, doufám, že to říkám správně, tady to má opravdu načtený Robert jako navigátor. A je to o tom, že vlastně já na čtyřkolce jsem byla zvyklá prostě opravdu krásný podrobný roadbook mít, sbírat CPčka a co nejrychlejš. A teď to nebude o tom, je co nejrychlejš, ale trefit se do toho časového rozmezí. A co jsem ještě koukala, vlastně, když nám vlastně Ondra Klinči představoval celou tu kategorii, tak jsem koukala na to, že to není tak podrobný. Takže to je, ta mapa bude úplně jiná a já doufám, že se s tím poperem, protože pro mě to bude nesrozumitelný. Co pro vás, pro každého, vlastně znamená Rally Dakar? Obrovský životní sen. Olíta už si ho dvakrát naplnila, ale já jsem sledoval Dakar, začal sledovat Dakar jako dítě, když jsem sledoval prostě Liasky, Tatrovky, jak začínaly na Dakaru. Pro mě to bylo obrovské dobrodružství. Neviděl jsem v tom jenom závod na rychlost, ale vůbec ten závod dokončit. Takže jsem rád, že jedeme v kategorii klasik, protože ta právě akcentuje nejvíc ten prvek toho dobrodružství. Už to není jenom o absolutní rychlosti, o nějaký zběsilý jízdě ve stylu VRC, ale je tam pořád ten obrovský prvek toho dobrodružství, to auto nějakým způsobem dostat do toho cíle. Olí, co pro tebe znamená Rally Dakar? Je to dobrodružství, je to vášeň, protože Dakar prostě buď ho miluješ, nebo ho nenávidíš. A taky to, ta možnost, že se vlastně můžeš postavit na start s těma nejlepšíma jezdcema planety, kde je normálně potkáš, kde potkáš Sainze, kde potkáš Lausanne a takhle. Takže to je jedno místo, kde prostě se potkají ti nejlepší jezdci celé planety. Ty vypadáš jako hodně drsná holka, nebo ne vypadáš, ale prostě to všechno, co děláš, ale ty o sobě pořád tvrdí, že jsi princezna, holčička vlastně, záleží ti i vždycky na tom, jakou máš kombinézu, barvy sladěný. Zajímá mě, jestli budeš nějakým způsobem ladit oblečení i na Dakar 2022, jestli to bude třeba trošku retro, devadesátky, když je to Dakar Classic. Já pořád utíkám k tomu, že jsem mladší kategorie, tak pořád utíkám k tomu, aby to nebylo moc retro, ale kluci mě vždycky jakoby vrátí zpátky, tak že jakoby ono to není jenom o tom oblečení, o té helmě, o tom autě, ale i design toho kokpitu vevnitř. Teď jsme tam prostě narvali starou palubní desku přímo ze Samuraje, takže to je hodně retro a ladím to. Už teď kluci jsou ze mě trošku v mrtvici, protože já vždycky přiběhnu s něčím. Hele, koukej, a tohle potřebujeme, a tady to potřebujeme, a tam je málo růžový. Takže teď tady s tím se peru. No. A 90-ky byly barevný, takže tam by mohlo? Byly barevný, doufám, že to projde, ale máme tak jakoby velmi křiklavou barvu toho auta a ta růžová tam až tak moc nejde, takže uvidím, co grafici. Robert, jsi připravený na ženu vedle sebe, na ženu řidičku vlastně, jak se muž srovná s ženou řidičkou? No, abych řekl pravdu, úplně nemám rád, když v něčem jedu. A neřídím to. No, necítím se komfortně. Zdá se, že budete skvělý tým. Jo, takže na motorce bych za nikoho neset. V autě se necítím komfortně, když neřídím. V letadle, ač neumím řídit letadlo, tak samozřejmě radši bych si to řídil sám, než protože kdo ví, kdo sedí za tím kokpitem, že jo? Ale tohle to neplatí v případě Olí, protože vím, že Olí jezdí rozumně, zná její schopnosti. Vím, že ona udělá maximum pro to, aby ten závod v tom autě zvládla, aby jsme dojeli bezpečně do cíle, takže co se týče Olí, tak nemám strach. Mm-hmm. Olí, co se týká rally Dakar, čtyřkolka, bugina, auto, přijde kamion? V budoucnu? Já doufám, že jo. Já už dělám místo na zahradě, protože už se mi tam ty hračky nevejdou všechny. Ono tam zaparkovat čtyřkolku, to je dobrý. Pak potřebuješ víc čtyřkolek, že jo. Teď tam bude auto, no a ten kamion. No. Tak doufám, že zvětšíme zahradu. Roberte, ty bys šel do kamionu? Já bych chtěl především někdy si odjet Dakar na motorce v kategorii bez asistence, protože mám rád to dobrodružství, takže to je asi ta úplně nejdobrodružnější kategorie. Ale pokud by byla možnost jít kamionem v klasicích, nejlépe v Liazu, tak bych asi neodmít, protože první česká posádka na Dakaru vůbec, tak to byly chlapi v Liasce. A navíc já jsem z Liberce, Lias, to znamená liberecké automobilové závody, takže jako Dakar v klasicích, v Liasce, nejlépe v nějaké originální, která se ještě dochovala z té doby, tak to bych určitě neodmít. Tak co vám popřát? Zlomte vás, zbývá zhruba půl rok do
pět měsíců, teď nevím, jestli správně počítám, do Dakaru 2022. Ať se to dotáhne, ať se daří, ať dojedete, ať všechno vyjde. Děkuji. Hosty pořadu Sport 5 kolem nás byly dvojnásobná účastnice Rally Dakar Olí Roučková. Díky moc. Děkuji moc. A taky její nový navigátor Robert Knobloch. A na vás se těším zase u dalšího dílu pořadu Sport 5 kolem nás. Mějte se krásně.